existuje vážně finanční nezávislost a dá se jí dosáhnout pomocí ETF fondů. V Americe kde uh, tady ty teorie, tady ty myšlenky už jdou mnohem mnohem díl, těch lidí je hodně. Ta matematika prostě sedí zatím uh, a jsem přesvědčený o tom, že se do toho dostat dá. A dokonce uh, jsem založil komunitu na Facebooku Finanční nezávislost ČR, kde je spousta lidí, kteří o to usilují a už jsou tam někteří lidé, kteří už jsou buď to dost blízko, uh, nebo už jakýmsi způsobem žijou uh, tu finanční nezávislost.